jo, no. To upoutá pozornost pěkně, to vypadá hezky, no. Vidíš co, já jsem mohla dát do toho kvízu víc otázek z chemie, kdybys byl úplně přeborník v tom. Ale ty zvládal dobře i v těch otázkách na to umění, jsem hleděla. Ty jsi měl snad každý obraz správně. Jako oni to nebyly nějaké těžké díla, ale hezky ty. Si můžete někdy udělat výlet do Prahy, když tu budu nějaký ten den otevřených dveří Věda Fest, nebo nějaké také propagační akce. No, jenže právě my, jestli někdy pojedeme do Prahy, tak asi s pejskama, no. Většinou jezdíváme a to tam asi nemůžou, co? Na takový Věda Fest. Ale to by byla sranda, to mě bavilo. No, ještě z toho to můžu něco vykrát. To se tam normálně nevlaze. Já zkusím nějaké malé kolečka z toho ještě udělat. A pak už to budu muset dávat ještě na druhý plech k tomuto malému. Já obrazy galerie rád. Když jsem byl na Erasmu, tak jsem prošel všechny galerie zdarma, které jsem našel pěkně. Tak to je super. Já jsem si právě říkala, že já jsem tam schválně dávala nějaké jako lehké ty díla. Úplně jsem si říkala, tak když tam dám Google, tak to nevím, jestli budou vědět někteří, ale ty jsi to věděl. A já jsem to tam dala hlavně kvůli tomu, že to bylo z filmu Accountant, jak se to jmenuje, prostě z účetního, jak tam hrál Ben Affleck. Tak to tam měl pověšený. Jsem ho tam dala, že když už, tak tohle by asi mohli někteří znát. Které akce bývají i venku na náměstí, tak byste mohli, jenom nevím, jestli by se dost nebáli. No, protože oni jsou takový, byla je taková bojácná Kesinka, to se ani moc nebojí. Takový pupík. Jo, takže si to bude venku a jestli zrovna budeme fakt, že bychom si domluvili nějaký ten. Ale jako my do Prahy moc nejezdíme, no. To máme hodně daleko. Dneska jsme se o tom vlastně bavili na Discordu, že tu máme 300 kiláků. Ale vy jste tu většina z Prahy, že? To jestli budeme chtít dělat nějaký ten sraz, tak jsem si právě říkala, že bychom to udělali někde v okolí jako Moravě, ale to zase bude možná mít většina daleko. Uvidíme. Jsem v Praze až od Vysoké, jinak tady Jižní Morava hezký. Tak to pak jo. Už mám úplně odrané ty ruky, jak to furt vykrajuju. Jak jde to piplání? Už bys to měla, že? Kdybych to... Co? Kdybych nebyla tak... No, tak nějak. Ale tak klidně to zrychlí, to nemusí to být to, a ti pťo. Není všechno dokonalé, ale snažím se. Snažím se